skvělou příležitost mluvit tolika lidem na mé oblíbené téma, což je teda venture capital, venture capital investování, financování do startupů. Moje jméno je Jaroslav Trojan. Jenom na úvod krátce moje představení. Jsem řídícím partnerem ve fondu venture capitalové firmě Nation One VC. Nation One VC je relativně nová značka na venture capitalovém nebo českým venture capitalovém trhu. Začali jsme fungovat začátkem roku 2019. Během minulého roku se nám podařilo dorealizovat náš první venture capitalový fond, který v současnosti má velikost 35 milionů euro. Máme v něm jak institucionální, tak individuální investory. Strategií toho fondu je investovat do pre-seedových a seedových startupů, které působí v České republice. Takže to je moje hlavní činnost a dále teda kromě dalších zájmů, tak jsem mentorem v Czech Investu už myslím nějaké 3 roky. Nově jsem se stal mentorem v Prusalab akcelerátoru, což je akcelerátor zaměřený především na hardwareové startupy, které potřebují prototypovat svůj hardwareový produkt. A stal jsem se taky členem boardu, členem představenstva České venture capitalové a private equity asociace v České republice. Tak normálně, za normální okolností bych se vás, každého z vás zeptal, nebo požádal o krátké představení, nicméně je vás tady pravděpodobně celkem dost. A jsme v online prostředí, takže budu jenom doufat, že tahle příležitost vás poznat osobně bude třeba někdy zanedlouho a při nějaké jiné Czech Investí akci. Dneska to teda bohužel přeskočíme. Ještě pár dalších informací teda k našemu fondu. Jak jsem zmiňoval, mezi investory máme institucionálního investora EIF, je to Evropský investiční fond, sídlící v Lucembursku, je to nejaktivnější, velice transparentní institucionální investor, kromě nás investoval například do Credo Ventures, do Enernu a několika dalších private equity a venture capitalových fondů v Česku. Dále tam máme privátní investory, jako je například Martin Rozhoň, Josef Průša, Martin Vajda ze společnosti Proxy Finance a tak dále. Celkem dohromady 25 investorů, velmi zajímavá skupina úspěšných podnikatelů z Česka a ze Slovenska. Jinak náš tým je celkem 6členný, jsme 4 partneři, dva associates, nevím, jaký je český překlad, nikdy nevím, jaký je český překlad tady toho názvu. Máme 3 venture partnery a máme svůj vlastní venture akcelerační program, kde máme 40 mentorů. Shodou okolností dneska, myslím, v 6 hodin začíná demo day druhého běhu našeho akceleračního programu, takže všem doporučuji se zúčastnit a podívat se na demo day a na firmy, které tam budou prezentovat. Myslím si, že to může být velice inspirativní. Informace o této akci najdete na Eventbrite nebo ve facebookové skupině Czech Startups. Prozatím jsme zainvestovali 17 portfolio společností. Ta poslední byla společně s Enernem, respektive Skya Ventures, do společnosti Digitu. Celkem máme proinvestováno něco okolo 8 milionů euro, takže dobrá informace je, že peněz máme stále dost. Budeme investovat do nových společností pravděpodobně dalších 2 roky a během té doby
pravděpodobně spustíme navazující venture fond. Zaměřujeme se na různé sektory. Máme v portfoliu firmy v oblasti virtuální reality, zdraví, společnost VR Genius, Precismo, možná, že znáte Snax, možná Y-Distry, Stavario, které vlastně asi prošlo taky Czech Invest týmy, programy YouGet vlastně byl také součást Czech Investu. Takže je to, snažíme se, aby to naše portfolio bylo poměrně diverzifikované a pestré. Tak, to je vše o mně nebo o nás a jdeme teda na to hlavní téma dnešního workshopu, což se týká startup financování. Tady stručná agenda na úvod. Na úvod bych se rád pobavil o tom, jaké jsou vlastně druhy financování startupů. Nejenom v České republice, ale celkově ve světě. A pak bych se rád pobavil o tom, co je venture kapitálové financování, jak vypadá investiční proces takové typické venture kapitálové firmy. A na závěr mám tady pro vás připravený investiční case study. Konkrétně se jedná teda o naši portfolio firmu Snax. A jak říkala Zuzka, já budu velmi rád, když ten workshop bude trochu víc interaktivní a osobní a budete se ptát otázky v průběhu té mé prezentace, jednak tím získám nějakou zpětnou vazbu a budu vědět, že jste u toho neusnuli a že vás to moje téma zajímá. Tak, zatím předpokládám, že nejsou žádné otázky, takže pojďme na to. Co je to vlastně startup? Podle nějaké definice na Wikipedii, startup je firma, která se nachází v rapidním stádiu rozvoje. Jejíž cílem je uvést na rostoucí trh vysoce inovativní produkt a dosáhnout vedoucího postavení velkých příjmů v krátkém čase. Je to důležité si to definovat na začátku, protože ne každá firma splňuje tady tu definici a ne pro každou firmu se hodí formy financování, o kterých budeme dneska hovořit. Ten velmi častý scénář, který se u startupů odehrává, je, že nějaký startupista, říkejme mu Franta, dostane skvělý, úžasný nápad, získá buď nějaký kapitál od investora, nebo do toho startupu investuje svoje vlastní peníze. Ty peníze utratí za rozvoj svého nápadu, přetvoří ho do nějakého produktu. No a Frantovi po nějaké době dojdou peníze a Franta zkrachuje. Tohle je bohužel smutný, ale dost častý konec podnikatelského snu. Za těch 11 let, kdy já se pohybuju v oblasti venture kapitálu nebo startupu, tak tenhle příklad je poměrně dost častý. Těch důvodů je několik. Peníze toho startupu svým způsobem představují čas. To znamená, ten nejčastější důvod, proč startupy zkrachují, je ten, že jim prostě dojdou peníze, že se dostanou do finančních problémů, nebo že podcení nějaké informace z toho trhu, nebo je špatný timing, nebo nejsou schopni dát dohromady kompetentní tým, můžou to být i nějaké osobní nebo rodinné důvody, přecenění vlastních sil a podobně. A proto je jako strašně důležitý o financích a finančním plánování a financování startupů mluvit a plánovat, přemýšlet o tom, co nejdříve a myslet na to kontinuálně, protože samozřejmě na té podnikatelské cestě
od toho úplného začátku, od toho nápadu až po ten skvělej úspěch, a těch úspěchů tady mimochodem přibývá v Česku, tak to prostě není růžová cesta rovná bez jakýchkoliv závad, ale prostě je to taková klikatice plná zatáček a různých nástrah, a k tomu, aby jste tyhle nástrahy překonávali, tak prostě je potřeba mít dostatek času, respektive peněz. Tak teď jsem šel asi zpátky. Tak. Ano, nejčastější chyby při finančním plánování. Stává se, že startupisti neúplně odhadnou ty náklady, které jsou potřeba pro rozjezd svého startupu. Podcení třeba fixní náklady, to znamená nahajrují do svého týmu příliš mnoho lidí s příliš vysokými platy, nedokážou správně nastavit pricing, cenotvorba, mají příliš optimistické očekávání svých prodejů, neumí manažovat cash flow a nerozumějí vlastnímu business modelu. Respektive třeba jim trvá příliš dlouho, než na ten správný business model narazí. O tom finančním plánování a respektive o valuaci je potřeba přemýšlet nějakým jako dlouhodobějším horizontu, a je potřeba o tom přemýšlet tak, že vlastně jakýkoliv plán, který si nastavíte, tak by měl obsahovat nějaké milníky. A ten dosažení každého toho milníku, vlastně dosažením každého takového milníku se zvyšuje vaše valuace. Což samozřejmě představuje úspěch, a tím vlastně budujete hodnotu vaší firmy nebo hodnotu pro investora. A nebo začínáte být čím dál zajímavější pro ty investory. Takže tohle se může zdát jako triviální myšlenka, ale zase z mých zkušeností ne úplně každý nad tímto přemýšlí tímhle způsobem. Někdo může vnímat finanční plán jako nezbytnou nutnost, ale vlastně ten finanční plán by především měl sloužit vám jako takový ukazatel nějakého směřování. Měla by to být nějaká roadmapa, měly by tam být stanovené nějaké milníky a mělo by to prostě sloužit k tomu porovnávání se skutečností. Financování firem obecně. Možná tady bych dal krátkou pauzu. Zeptal bych se, jestli někdo má prozatím nějaké otázky. Nebo mluvím úplně z cesty. Možná nemáme otázky, ale určitě mluvíte k věci. OK. Tak děkuju prvnímu odvážlivci. A jestli teda nejsou další komentáře. Ještě tu máme jednu packu hore od Dana, tak klidně prosím. Dobrý den, slyšíme se? Ano. Ano. Já bych jen poprosil Jardu, jestli sdílí nějakou prezentaci, anebo jestli ne. Sdílím, já ji vidím před sebou. Nevím, jestli ji vidím. Aha, tak já ji nevidím. Myslím, že to vidím. Já ji teda také vidím a jsem přihlášený jenom přes odkaz. OK, tak já ji nevidím a nedokázal jsem zatím se teda nějak přenastavit tak, abych ji taky viděl. Tak jestli mi někdo poradí, kdo je přihlášen přes odkaz, jenom vlastně přes prohlížeč. Abych se možná odhlásil a znovu přihlásil. To většinou okay. Problémy. Vypadá, že chyba je na vašem přijímači. Děkuju. Super, tak snad se to podaří vyřešit. Nebo jestli je mezi náma nějaký ajťák, tak třeba poradí. Uvidíme. Tak financování firem obecně. Jaké jsou vlastně druhy financování? Tím úplně
základním a tím vlastně úplně nejlepším způsobem financování jsou interní prostředky. Těmi interními prostředky myslím vlastní kapitál, vlastní peníze, které jste si našetřili během vašeho teplého místečka někde v korporátu a dávali jste si tisícovku stranou a poté, co vás ta práce přestala bavit a začali jste pracovat na svém úžasném nápadu, tak se ty peníze můžou hodit jako určitý startovní kapitál a mělo by to tomu tak být. To znamená vlastní investice určitě vřele doporučuji všem a zároveň kapitál generovaný ze strany vašich zákazníků. Vaši zákazníci můžou být vnímáni také jako investoři, protože když třeba začínáte, tak produkt nemusí být úplně na nejvyšší úrovni a oni vám prostě dají důvěru, koupí si váš produkt a za něj zaplatí. Což je naprosto skvělá věc, protože vy ty peníze můžete použít na další rozvoj a nemusíte vlastně se zbavovat podílu ve firmě. Takže zákazník je vždycky nejlepší investor hned po vás samotných. Dalším druhem financování je dluhové financování. To může mít různou formu. Může se jednat o půjčku osobní od nějakého angel investora. Možná bych nenazýval člověka, který vám půjčuje peníze angel investorem, ale dejme tomu od nějaké fyzické osoby. Může to být od nějaké bankovní instituce, nebudu jmenovat, abych nedělal reklamu, nebo to může být prostě od, nevím, rodiny a podobně. Financování prostřednictvím vlastního kapitálu, ano, tak to, co už jsem tak jako zmínil vlastně v rámci těch interních prostředků, a to je v angličtině takzvaně equity, to je vlastně forma investování za podíl. No a pak jsou další alternativní druhy financování, jako například nějaká státní podpora, granty, nějaký předprodej, crowdfunding a podobně. Takže jako za mě ideál využívat vlastně dlouhodobě všechny formy těchto druhů financování, protože každá z nich má svoje pro a proti a každá z nich se hodí víc pro určitou fázi vývoje toho startupu. Modely financování, typické modely financování podnikání, buď je to ten takzvaný nízkorozpočtový model, anebo velkorozpočtový model. Nízkorozpočtovým modelem myslím samofinancování, to znamená vlastní vklady zakladatelů, předplatby od zákazníků skrze nějaký crowdfunding, dejme tomu, R&D projekty, kdy prostě můžete budovat nějaký nebo dělat nějaký research pro nějakou instituci, nebo to můžou být nějaký EU fondy, veřejné peníze. V kombinaci s bootstrappingem, což vlastně jsou částky, dejme tomu menší částky investované, menší částky z řad zase zakladatelů finančních institucí a nějakých operativních příjmů, anebo takzvaných triple F, FFF, Friends, Family and Fools. A ten velkorozpočtový model se liší v tom, že kromě teda toho, že probíhá to samofinancování a bootstrapping, tak do toho zařazujete vlastně profesionální kapitál, ať už od nějakých business angelů, venture kapitalistů, private equity fondů, mezaninové financování, veřejných trhů a tyhle dva modely se navzájem nevyřazují. Naopak je dobré
naopak je dobré je kombinovat. Ten první model strategie následuje finance, tím mám na mysli to, že vy nejdřív nějaké peníze získáte, vyděláte a teprve potom se rozmýšlíte, co s nimi. Ten druhý model velkorozpočtový je vlastně obrácený, že vy nejdřív, že finance následují strategii. To znamená, vy musíte mít, no měli byste mít prostě jasnou představu o té vaší vizi, o té vaší strategii, na, dejme tomu, na nějaké období budoucí a na základě té strategie se snažíte získat vlastně externí kapitál. Klidně se ptejte, kdybyste měli nějaké otázky, nefungovala vám prezentace nebo cokoliv, tak jsme tady pro vás. Druhy financování se dají také rozdělit do vlastně časové osy životnosti startupů od toho úplného začátku, kde se bavíme o takzvané pre-seed nebo seed fázi. Tam ty možnosti jsou omezenější. Je to ten vlastní kapitál, jsou to ty friends, family and fools. Možná můžete použít kreditní kartu na svoji vlastní osobu, ale tím v podstatě ty možnosti jsou jako vyčerpáte. No a tím, jak dosahujete těch milníků, zvyšuje se hodnota vaší firmy, tak se otevírají další možnosti. Samozřejmě ideální zákazník pro banku je firma, která je zisková, která vydělává. Pak vám banky začnou nabízet všelijaké leasingy, factoringy, revolvingy, credit line, bankovní úvěry a investoři se začnou o vás čím dál víc zajímat. K tomu, aby tak bylo, tak je samozřejmě jako dobrý dát o sobě vědět. Takže by to vlastně mělo být, kromě teda toho, že se posouváte ve svém biznise, že dosahujete nějakých milníků, uspokojujete potřeby vašich zákazníků, tak je fajn dát vědět o svých úspěších podnikatelských, dát vědět veřejnosti, dát skrze nějaký marketing, nějaké PR články, aby prostě se o vás začalo mluvit i mezi investory a začali jste si budovat nějaké podvědomí mezi investory a dejme tomu bankami. No a pak ta třetí fáze už je nějaká jako větší expanze, tam v podstatě to by se dalo definovat tak, že už je to firma, která je jako dosahuje velkých objemů tržeb, velké ziskovosti, už neroste tak rychle a tam se dá použít další formy financování jako dluhopisy, private equity financování. No a pak už vlastně nastává fáze nějaké maturity nebo dospělosti, dejme tomu, kde ta firma už jako roste ne tak rapidně, ale nějaké nižší desítky procent, dejme tomu, a to riziko už je, riziko nějakého krachu je dost menší a potom možná nastává správný čas tu firmu umístit na burzu. Tak, rozdíl mezi venture kapitálovým a dluhovým financováním, v podstatě ten základní rozdíl spočívá v tom, že venture kapitalisti jsou motivováni kapitálovými zisky skrze budoucí exit. Exitem myslím prodej firmy, ideálně prodej 100% společnosti upsáním na burzu anebo nějakému strategickému investorovi, nějaké korporaci, dejme tomu, která si vás koupí buď kvůli tržnímu podílu nebo kvůli ziskovosti, kvůli vašemu produktu nebo kvůli týmu. Kdežto banka
kouká především na úrok a splátky jistiny. Venture capitalisti, pro ně je nejdůležitější vlastně tým, o tom se ještě budeme bavit. A pro banky je důležitá zástava. VC kapitál je střednědobý, dluhový financování je spíš krátkodobý. Venture kapitalisti investují většinou přes preferenční podíly, kdežto banka vám dá peníze formou půjčky. Dopad na rozvahu. Venture kapitál je ekvitní forma financování, to znamená snižuje riziko pro všechny podílníky a snižuje zadluženost, takzvanou leverage. Kdežto bankovní financování naopak to riziko zvyšuje a zvyšuje vlastně zadlužení. Dopad na cash flow statement, tak to asi nemusíme rozebírat. Venture capitalisti, jak jsem říkal, chtějí ten svůj podíl, respektive celou firmu po nějaké době prodat anebo umístit na burzu. Banky chtějí nudné navrácení svých prostředků formou splátek jistiny a úroku. Tak, tady zase bych udělal krátkou pauzu. Mají všichni všechno? Máte kafe, vodu, nějaké otázky? Nikdo se nehlásí, tak budu pokračovat dál a doufám, že mě někdo poslouchá. Určitě poslouchám. Já možná bych i otázku měl, když už jste se na to ptal. Ano. Jestli můžu. Mně se líbilo, že jste tam hrozně preferoval ten bootstrapping a interní financování. Nicméně teď třeba během pandemie si myslím, že ta situace může být ve spoustě startupů odlišná. Ale samozřejmě jsou tu cesty například toho crowdfundingu po případě těch veřejných dotací. Co si myslíte o tom jako předpokladu pro to získat investici nebo respektive domluvit si partnera pro financování? Je to z vašeho pohledu dostatečná v úvozovkách snaha nebo byste spíš doporučoval ještě nějaké peníze šetřit, po případě hledat cesty jiné? Jasně. Děkuju moc za tu otázku. Je to určitě jako správná cesta k tomu, aby se podařilo získat nějaký externí financování, ať už od angel investorů nebo venture kapitalistů, tak když prostě dokážete ukázat, že zákazníci jsou ochotní prostě od vás kupovat produkt prostě v nějaké jako minimalistické verzi formou prostě crowdfundingu, že jsou tam nějaké předplatby, že jim nevadí čekat na produkt, na dodání produktu několik měsíců, tak to je skvělý, že jo? To je vlastně indikace toho, že ta potřeba na trhu je velmi silná. Co se týče těch grantů, tak já, jako jsou investoři, který jsou třeba alergičtější na tento typ nebo tuhle formu financování, mě osobně to jako vůbec nevadí, pokud ty granty jsou jako použitý správným způsobem, samozřejmě pokud nejsou nějakým způsobem jako zneužívaný a jsou jako nastavený rozumně, tak prostě to může dávat jako velký smysl. Samozřejmě nemělo by se na to spoléhat. Ty granty, to prostě není dlouhodobě udržitelná cesta, jak jako financovat podnikání. Spíš je to nějaká jako podpora. Určitě souhlasím, tam jde v podstatě o to, že když vyvíjíte třeba aplikace, kde ty částky jdou do milionů, tak možná někdo má jiné zkušenosti, ale třeba z mé zkušenosti na takovéto typy projektů, našetřit na ně z vlastních zdrojů je poměrně komplikované. A co je nejdražší vlastně vývoj a samozřejmě potom dostat ten produkt na trh, to znamená v tom začátku to může velmi pomoci a shodou okolností jsou tady pražské inovační vouchery, které tento druh řekněme podnikatelských počinů podporují, tak možná jenom konkrétní třeba váš názor tady na tento typ
toho grantu v uvozovkách nebo té veřejné podpory. Jestli je to v něčem třeba jiné nebo specifické, nebo jestli platí to, co jste říkal předtím. Jo, já myslím, že to platí i u těch pražských voucherů. Oni nejsou jenom pražský vouchery, jsou i v jiných regionech jsou jiný vouchery. Já myslím, že to jako může být užitečný jako na rozdíl třeba od toho jako externího privátního kapitálu. Může se stát, že ta pravděpodobnost toho, jestli jako dostanete nějaký takovýhle grant, tak třeba nemusí být úplně jako předvídatelná. Jo? Znamená, může se stát, že prostě, nebo aby se nestalo to, že na to budete spoléhat a začnete prostě budovat tým a potom i přesto, že budete přesvědčeni, že jste přihlášku a veškerý formuláře vyplnili prostě co nejlíp a podali jste prostě formulář včas, tak prostě třeba ten grant nemusí vyjít. Jo? Nedá se prostě na to spolíhat. Ale samozřejmě jako v kombinaci s dalšíma zdrojima financování, pokud to prostě dává, tak to jako může dávat smysl. Já o tom, jestli ještě můžu doplnění, já o tom právě přemýšlím v podstatě tak, že tím, že budeme mít potvrzeno, že ten grant máme na ně nárok v nějaké konkrétní výši, tak tím se můžeme pro toho potenciálního investora v podstatě zatraktivnit, protože najednou neinvestuje jenom do toho nápadu nebo nějakého předvyvinutého řešení, ale zároveň má rovnou partnera, který dá část těch prostředků a v podstatě nemá žádný podíl. To znamená, ten vstup investora je o to zhodnocen už jo. Od počátku. Souhlas. Určitě, jako, když to dokážete nakombinovat, ať už třeba s nějakými granty nebo s nějakými bankovními, s nějakým bankovním, rozumným bankovním financováním, tak to je jenom dobře, protože můžete, buď vám to prodlouží čas, to znamená, bude delší doba na to, abyste budovali svůj biznis a budovali vlastně tu hodnotu, to znamená, valuace se zvýší a snižuje se tím riziko, takže na, jako souhlasím, je dobrý prostě to kombinovat asi nic dalšího bych tomu asi neměl. Samozřejmě Czech Invest jako si myslím, že jedna z tady jako z velmi velmi dobrých příležitostí. Věřím, že spousta z vás už tady toho způsobu podpory využilo. Tak, jaký vybrat model financování? Všechno vlastně záleží na vašich ambicích. Jestli vlastně chcete zůstat v tom nízkonákladovém rozpočtu, anebo ta vaše vize, ty vaše cíle, ty vaše ambice jsou větší, ideálně překračují hranice České republiky, tak pak dává velký smysl, abyste se poohlíželi po nějaké venture capital investici. Protože právě venture capital je jedna z forem investování nebo finanční investice do startupů, které jsou, jak jsme si řekli na začátku, v rapidních fázích rozvoje a mají vysoký potenciál a vysoké ambice. Co venture capital není? Určitě to není rizikový kapitál. Tenhle termín se používá bohužel často se objevuje v nějakých článcích a já vždycky, když to čtu, tak trochu u toho pláču, protože to není úplně podle mého názoru to není úplně správné pojmenování, protože každá investice má svoje riziko. Některá investice prostě menší, některá větší, ale vždycky tomu riziku odpovídá potenciál. To je základní ekonomická poučka, která se učí jak na vysoké škole ekonomické, tak i na Stanfordu a novináři, kteří prostě to neznají, tak mylně venture capital označují jako rizikový kapitál.
Já bych to spíše nazýval jako dobrodružný kapitál, protože kromě toho, že skrze venture kapitál se dá vydělat spoustu peněz, tak je to vlastně takové dobrodružství. Může to být zábava, je to z mého pohledu, jak jsem říkal, já se pohybuju 11 let, takže to je asi známka toho, že mě osobně to extrémně baví, moje práce. Protože často prostě přicházím do kontaktu s velmi inspirujícími lidmi, s podnikateli, kteří mají prostě obrovské ambice, obrovskou vizi a stává se, že se jim podaří tyhle ty ambice naplnit. No, tak tím jsem předběhl další slide. Venture kapitál není pro živnostníky, není to pro rodinné firmy, lifestyleové firmy, je to prostě pro startupisty, kteří chtějí dobývat svět nebo měnit svět k lepšímu a dodávat prostě nějakou silnou hodnotu svým zákazníkům. Tím samozřejmě jako nijak jako neočerňuji tyhle ty jiné formy podnikání, jako jsou živnostníci, rodinné firmy, lifestyle firmy, to vůbec ne. Ty mají zase prostě, fungují jinak, mají svoje výhody, nevýhody. Já se pohybuju v oblasti venture kapitálu a proto prostě o tom mluvím tímto způsobem. Tak, venture kapitalisti teda investují skrze podíl, znamená za svoji investici získají minoritní, to je důležitý, minoritní podíl ve firmě a typická doba držení nebo takzvaná holding period VC investora se pohybuje okolo 5 let. Znamená během těch 5 let v průměru se očekává, že by mělo dojít k nějakému méně či více úspěšnému exitu, prodej, to znamená prodej firmy skrze burzu nebo nějakému strategickému kupci. Kromě toho, že teda se investuje minoritně, tak nebo přesto, že se investuje minoritně, tak venture kapitalisti mají většinou nějaká ochranná práva spojená vlastně s tím svým preferenčním podílem ve firmě. Někdy mají účast i ve statutárních orgánech, většinou je to spíše je to účast, která se týká jakoby spíš strategického rozhodování než nějaké operativní. Mají velká očekávání, co se týče výnosů. Ta úmrtnost, a o tom se taky budeme bavit, je poměrně velká u startupů, takže, jak jsem říkal, té rizikovosti musí odpovídat potenciál, respektive výnos. Venture kapitalisti, teda je to VC s jednoduchým V na začátku, nebavíme se o water closetu, ale o venture kapitálu. V podstatě venture kapitál funguje jako taková dohazovací agentura, jako taková dating agency, kdy vlastně venture kapitalisti spravují peníze svým investorům, ty se nazývají limited partners. A tyto prostředky, tento kapitál se snaží zhodnotit tím, že na jedné straně vyhledávají podnikatele, startupisty, a na druhé straně si budují síť kontaktů na další investory, anebo právě ty strategické kupce. To znamená, ta jejich hodnota je v tom, že propojují vlastně tyhle ty dvě skupiny navzájem, na jedné straně startupisty, na druhé straně další investory, kteří přicházejí vlastně v těch pozdějších investičních kolech, a venture kapitalisti by měli být schopni pomoct právě i s tím samotným exitem. Tak, dejme...
Zase pět vteřin na otázky. Chápu to správně teda, že lidé, co se věnují venture capitalu, jsou v podstatě profesionální networkeři, kteří umí výborně počítat, nebo je tam ještě nějaká přidaná hodnota? Samozřejmě určitě bude teda, ale jaká je třeba ta další hlavní přidaná hodnota, kterou vnímáte u těch venture kapitálových firm? Jasně, jo, výborná otázka. No, v podstatě to tak je, jako ona, je to strašně moc o networkingu, o tom ten venture capital kapitalista by měl mít jako co nejširší a nejkvalitnější síť kontaktů a ta přidaná hodnota, to smart money, že jo, termín, který se používá prostě všude možně, tak podle mého názoru spočívá jako ve třech základních věcech. Jo. No, to smart money se často jako přeceňuje, ale podle mě jako to smart money vlastně je samo o sobě, stačí, když ten investor jako vás příliš během toho investičního rozhodování vás příliš nezdržuje od toho vašeho samotného podnikání. To znamená, je schopný se rozhodnout o té investice relativně rychle a nastavit podmínky správným způsobem, tak, aby vlastně do budoucna vám to nebránilo v tom nalézání dalších investorů. To je jedna věc. To znamená rychlost investičního rozhodování a investiční proces jako velmi důležitá, často podceňovaná vlastnost. Druhá věc je, aby ten investor vám vlastně vás nechal dělat jako vaši práci, protože on nikdy tomu nebude rozumět tak, jako tomu rozumíte vy, a měl by tady být pro vás, měl by být takovým partnerem, který když něco potřebujete, tak se na něj můžete obrátit, může to být s čímkoliv. Někdy si připadám, že spíš jsem takový, nebo někdy si připadám, že jsem takový jako psycholog, který vlastně jenom občas jako naslouchá těm problémům a přikivuje, ale i to samo o sobě jako přináší hodnotu, jako mít se komu jako ve velkých úvozovkách vybrečet. No a třetí věc je, a to asi nevím, jestli nejdůležitější je, aby ten investor vám jako pomohl, jak jsem říkal, v těch dalších investičních kolech, aby prostě měl dobrý vztahy se zahraničníma investorama a aby vám pomohl vlastně s tím případným exitem. Rozumím, děkuju. A ještě možná doplňující otázka, jestli můžu. Jasně. Přemýšlím o tom špatně, pokud třeba očekávám, že ta venture kapitálová firma bude mít ve správě spoustu společností zajímavých, inovativních, které případně mohou doplnit ty technologie, které my sami už jako jsme si sami našli, to znamená, může nám třeba nabídnout alternativy k, řekněme, k dodavatelům, když to zjednoduším, nebo to už jakoby nespadá do toho? Spadá, jo, to je ta druhá kategorie, vlastně, když jsem říkal, že ten investor by ten vás... partner pro nás. Ano, měl by být ten partner, měl by vás nechat dělat vaši práci, ale zároveň, když po něm něco chcete, tak ten investor by měl být schopen vám doporučit třeba ty správné technologie, ať už je to v rámci svého portfolia nebo někde jinde, doporučit nějaké správné procesy, pomoc vám s nastavením strategie finančního plánu, pomoc vám s hiringem, nalezání lidí do týmu, s nastavováním třeba odměn všeho týmu. Jo, a to je spoustu věcí, spoustu kategorií, které samozřejmě jakoby jsou hezký a můžou vám pomoct. Ale pořád jakoby to nejdůležitější je, aby vás prostě nezdržoval, to znamená ta první věc, a aby potom ukázal tu svoji hodnotu prostě v tom dalším fundraisingu a případně exitu. Tak, snad jsem odpověděl. Určitě, děkuju. Prosím, někdo další tam? Počujeme se, halo?
Ano, ano, slyšíme. Já bych se ještě opýtal doplňující otázku v souvislosti s tím investorem jako partnerem. A dajme tomu investora v rámci svojej siete kontaktov sprostredkovať, dajme tomu kontakty na firmy, ktoré môžu byť potenciálnymi klientmi toho startupu? Mm-hmm. Jasne, jasne. To je vlastne taky ta druhá vec, ktorú som zmiňoval, být tím partnerem, otevírat dveře i třeba na zákazníky, jo, teď záleží samozřejmě, jakoby, čím se zabýváte, jaký je ten váš produkt, jaký máte business model, jestli je to B2C nebo B2B. Většina startupů, do kterých se investuje, tak jsou B2B. A to znamená, ten investor by vám jako mohl prostě pomoct s otevíráním dveří do nějakých směrem k nějakým zákazníkům, mohl by vám pomoct vlastně s tím prodejním procesem, přípravou k těm prodejním jednáním a tak dále. Jo, ale zase berte to všechno jako, že to je jako hezká věc, která vám může pomoct, ale ten investor jako nikdy to prostě neodpracuje za vás. Jo? Prostě tím hracím motorem vždycky budou, nebo by měli vždycky být ti zakladatelé, a tohle je věc, která, jak říkám, je to jakoby fajn, nemusí se to vždycky jako potkat, protože venture investoři těch firm prostě můžou mít prostě vyšší jednotky nebo desítky. To nejdůležitější si myslím, že je, aby byly správně nastavené podmínky investiční, aby prostě vám investor neházel klacky pod nohy. Ono se to zdá jako základní věc, ale bohužel, nebo prostě to prostředí tady, ve kterém se pohybujeme, tak stále ještě tady je relativně dost v úvozovkách investorů, které já nazývám investičními žraloky, a tyto individua ne vždycky prostě jako jednají tímto způsobem. Takže tohle to všechno, tyhle ty otevírání dveří jako jsou spíš jakoby něco, co budou, že je to navíc, jo. A to, co by mělo být nejdůležitější, tak jsou taky ten základ, no. Rozumím, a ještě bych měl doplňující otázku ohledom toho exitu. A v tom předchozím slide bylo, že venture investor investuje na 3 až 5 rokov a potom exituje firmu. Mm-hmm. Ale keď vlastně ten, ako teda mám pocit, že vlastně v tom předchozím slide bylo, že v té Americe ty startupy exitují v priemere po 7 rokov, takže znamená to, že ten exit toho investora je, dajme tomu, dalšímu investorovi, který investuje potom v dalším kole, alebo je to iba čisto predaj té firmy korporátu, alebo public offering. No, máte pravdu. Ona vlastně, jako je to strašně individuální, jo. Ten exit, já jsem zažil jako úspěšný exit po 20 měsících od investice. To byla firma Cognitive Security, do které jsme investovali v mém předchozím zaměstnání Credo Ventures, tak jsme investovali v roce 2011 a za 20 měsíců tu společnost koupilo Cisco Systems. A jsou firmy, které k tomu exitu dospějí třeba až za 10 let, takže ten průměr, jako říká se 5 let, ale může to být 7 let. Ta doba tomu exitu hodně záleží i na tom, v jaké fázi ten investor jakoby investuje na začátku. Když je to pre-seed nebo seed, tak to většinou trvá déle. Když je to series A a dál, tak ten horizont by měl být jako kratší k tomu exitu. A teď nevím, jestli se septal ještě na něco, nebo už... Ne. Vlastně je forma toho exitu a dajme tomu dalšímu investorovi, jo, který přijde do firmy, dajme tomu. Jasně. Může to být, samozřejmě ty formy exitu, myslím, že tady mám taky na to slide, ale klidně to můžeme předběhnout, tak v podstatě ten nejatraktivnější je jako public offering, že jo, initial public offering, IPO. Teď, že jo, výborný
výborný úspěch Credo Ventures a jejich investice do rumunského startupu UiPath, která se dostala na New Yorkskou burzu s valuací 36 miliard dolarů. Takže tohle je příklad vlastně toho nejzajímavějšího, nejatraktivnějšího exitu. A další na řadě, co se týče atraktivity, tak je strategický kupec. Většinou to bývá někdo z konkurence, nějaká prostě velká korporace, která prostě potřebuje třeba vstoupit do toho vašeho segmentu a koupí vás. A to můžou být taky poměrně jako velké exity v řádu desítek nebo stovek nebo i miliard dolarů nebo euro. No a třetí jakoby nejatraktivnější je exit směrem k tomu, vlastně, co jste zmiňoval, nějakému finančnímu investorovi, ať už by to byl nějaký venture fond, který investuje jakoby v later stage, anebo spíš by se jednalo o private equity investora, který neinvestuje minoritně, ale už vlastně investuje majoritně a třeba se snaží o konsolidaci nějakého trhu. No a potom jako čtvrtá forma exitu, a ta je jako nejméně atraktivní, tak je krach. Jo, i to je forma exitu. Super, děkujem. Prosím. Tak možná jako je taky důležitý, aby vlastně než začnete jednat s nějakou venture capitalovou firmou, abyste vlastně věděli o tom, jak ta firma jako funguje, jaký je jejich business model. Jo? A teď ještě teda jakoby je důležitý rozlišit, co je a co není venture capitalová firma. Venture capitalová firma je firma, která jako dlouhodobě spravuje venture capitalové fondy a ty fondy se vyznačují tím, že mají nějakou jako pevně danou zcela transparentní investiční strategii a stojí za nimi nějací jako investoři a těch investorů jako bývá více. To můžou být jak institucionální, tak individuální. A to znamená třeba venture firma není nějaká třeba jakoby finanční instituce typu banka nebo nějaká firma, která generuje vlastní zisky a investuje vlastní zisky. Jo? Tak to jenom, tady se bavíme o venture firmě, venture fondů a bavíme se teda o její business modelu, který standardně je nastavený tak, že ti manažeři mají vlastně 1-3% z celkové velikosti fondů ročně na management fee. To znamená, tady ta část toho business modelu jim vlastně pokrývá jejich operativní náklady na platy, na marketing, na kanceláře, cestování, právníky a tak dále. A ta jejich hlavní motivace vlastně spočívá v tom, že jsou motivováni takzvaným carried interest, který se pohybuje okolo 20% z celkového zisku toho fondu. Takže takovým jako cílem a každého jakoby venture, nebo abych negeneralizoval, tak většiny venture investorů je udělat vlastně na zhodnotit vlastně celý fond minimálně trojnásobně. Jo? Znamená, my když to vezmu na náš příklad, my máme fond o velikosti 35 milionů euro, takže naším cílem, minimálním cílem je v horizontu 10 let vlastně ten fond strojnásobit. A to znamená, ten náš zisk by byl 70 milionů euro, jo, znamená dvakrát 35. A ta naše motivace spočívá právě
je vázaná na těch 20% z těch 70 milionů euro. To by byl, to v podstatě by byl náš, to je náš potenciální zisk. No a kromě toho vlastně ti partneři, kteří, nebo ta venture capital firma, která spravuje ten fond, tak typicky investuje 1 až 3% z toho celkového fondu. Takže v našem případě, když máme fond velikosti 35 milionů euro, tak my čtyři partneři, to znamená Marek, Petra, Martin a já, investujeme 1 milion euro do fondu průběžně. Jo. A takže to je naše, taky naše motivace, že vlastně ve fondu máme svůj vlastní kapitál. Další jako důležitá věc, když se bavíte s venture investorama, je vlastně pochopit a klidně se jich na to ptejte, když s nima jednáte, kdo jsou jejich investoři. Jo? Ať prostě vám řeknou transparentně, odkud mají ty peníze, odkud je čerpají, jestli mezi investorama jsou nějaká jména, která vám mohou být prospěšná, protože je velký rozdíl mezi tím, když spravuju jenom svoje vlastní peníze a zodpovídám se jenom sám sobě, nebo spravuju peníze nějaké banky korporátní, nebo spravuju peníze privátním investorům. Tohle všechno je potřeba rozlišit, protože to chování toho venture capitalového investora se může lišit podle toho, kdo vlastně, odkud ten kapitál je, odkud se ten kapitál čerpá. Jinak typická životnost venture fondu je 7 až 10 let. Investiční období bývá 4 až 5 let. Tím mám na mysli vlastně ty 4 až 5 let, to investiční období, je vlastně období, kdy ten fond investuje do nových firem. Po uplynutí toho investičního období už vlastně se zbytek toho kapitálu investuje už jenom do stávajícího portfolia. Jo, to je jedna z výhod venture capitalového fondu je, že ty startupy, do kterých investuje, tak dokáže podpořit vlastně dlouhodobě nebo střednědobě během těch 10 let. To znamená, typicky venture investor zainvestuje v seedové fázi, za rok a půl ta firma splní milníky, posune se, raisuje Series A, přibydou tam noví investoři a ten současný venture investor se podílí vlastně na tom financování a podporuje tu firmu vlastně i v těch dalších investičních kolech. Jo, to je třeba rozdíl oproti třeba některým angel investorům, kteří investují třeba menší částky a nemají třeba tolik prostředků a nedokáží potom třeba investovat prostě v těch navazujících kolech. Říká se, že z 10 investic se 3 úplně odepíší, 3 vrátí peníze, nebo plus minus vrátí peníze, 3 něco málo vydělají a jeden je ten home run, ta hvězda, která vlastně vydělá ty miliardy a vlastně v tom celku vydělá peníze vlastně celému fondu. Takže VC investoři jsou taky takový jako v úvozovkách jako hledači tady těch home runů a hledači pokladů a vlastně doufají a věří v to, že v rámci toho svého vlastně portfolia v tom fondu, takže se prostě objeví co nejvíc tady těch hvězd.
No a jak jsem říkal, jako typicky se cílí na minimálně trojnásobek, když to převedu na nějakou roční ziskovost, tak je to zhruba nějakých 25% ročního zhodnocení toho kapitálu investorům. Tak, tím se dostáváme, máme za sebou hodinu už, hodinu a pět minut, takže poslední 25-minutovka. Máme před sebou investiční proces a ještě case study Snax. Tak dám vám zase, zeptám se, jestli jsou nějaké otázky. Možná jenom, ať to není ticho, tak co jsou pro vás ty hlavní kritéria, když se rozhodujete, kdo pro vás bude ta hvězda? Jasně, tak k tomu právě se dostaneme. Za moment. Můžeme po reklamě se to dozvíte. Děkuju. A ještě něco tam bylo? Jasné, já jsem mal ještě otázku ohledom toho, jak jste ukazovali, že vlastně ten investor pro 4 až 5 rokov investuje a potom znovu dává kapitál do těch startupů, takže je potom rozdíl pro ten startup, či toho investora chytí na začátku, keď on investuje, dáme tomu v prvom roku, alebo keď ho chytí v tom čtvrtom, keď končí? Určitě, to je jako good point. Je to rozdíl. Třeba v našem případě, tak my jsme fond spustili někdy na začátku roku 2019, to znamená teďko za sebou máme vlastně dva a půl roku toho investičního období a před sebou jsme vlastně v polovině toho investičního procesu. Máme před sebou ještě vlastně zbývajících 7,5 roku. Jo, takže tohle je taky, děkuju, strašně důležitý vlastně ptát se toho investora, v jaký fázi vlastně se nachází ten jeho fond. Jo, protože může být rozdíl, když prostě ten fond je na konci toho investičního období nebo na úplném začátku. Jo? Pokud je na úplném začátku, tak to znamená, že ten fond má ještě 10 let před sebou a ten investor třeba pro ně nemusí být až tak důležitý tu firmu jakoby vyexitovat do těch 5 let, ale může, pokud jakoby, ta firma roste a je tam potenciál, tak si může dovolit tu firmu držet, dejme tomu, 10 let. Jo? Takže tohle určitě je taky dobrý vědět, když se bavíte s VC investorama, odkud je kapitál, jak ten fond vlastně je strukturovaný, jaký jsou investoři, v jakým investiční fázi se nachází a tak dále. Děkujeme. Super, díky. Tak pojďme na ten investiční proces. Takhle v podstatě vypadá pipeline, je to podobná pipeline jakýmukoliv prodejnímu procesu, v podstatě tohle je pipeline příležitostí, jo, investiční příležitostí fondu, která je rozložená do nějakých fází. Tu úplně první můžeme nazývat look at me, to je v podstatě ten investor se rozhoduje jenom na základě toho, jestli spadáte do těch základních investičních kritérií, to znamená geografie, jo, odkud jste a kde ten investor investuje, v jaké fázi se nacházíte, jestli pre-seed, seed, series A, jakou investici požadujete. Investor, který investuje stovky tisíc euro, tak pravděpodobně nebude mít zájem investovat v investičním kole, které je třeba 10 milionů euro. V jakém jste sektoru, jo, jestli je to sektor nebo oblast technologií nebo zdravotnictví, biomedicíny, já nevím čeho všeho. Většina VC investorů samozřejmě investuje v technologiích. A to je v podstatě ta základní investiční strategie. Jo? A na základě tohohle ten investor vyřadí určitou část té pipeliny a potom vlastně pracuje s tím zbytkem a ta další fáze je quick diagnose, kdy v podstatě ten investor se podívá na vaše materiály,
pokud to přijde zajímavý, vidí tam určitý potenciál, tak pravděpodobně dojde k nějaké interakci, nějakému hovoru nebo schůzce, kde máte možnost vlastně se pobavit o té vizi. A potom, když se pokračuje dál, tak už se jde víc do hloubky, kdy ten investor prostě se začne víc zkoumat vlastně ten produkt, konkurenci, odlišení od konkurence, začne se zajímat o váš tým. A po tom, co vlastně ten investor se cítí komfortně s tou biznisovou částí, tak by měl dát investiční nabídku ve formě term sheetu. A po podpisu term sheetu následuje vlastně due diligence, což je jako hloubková prověrka. Zase záleží na tom, v jaké fázi se nacházíte. Typicky due diligence se dělá jako právní, technologická a finanční. Tady jako s ohledem na čas, já to vezmu trošku rychleji, protože už se blížíme ke konci, tak investiční proces v podstatě může trvat od několika týdnů až po několik měsíců nebo klidně i let. Jako investoři ve většině případech, když je oslovíte a nechtějí nebo nemají zájem investovat, tak vás jako velmi často jako neřeknou vám, že nemají vůbec žádný zájem. Řeknou vám, když třeba nejste ve správné fázi, tak vám řeknou, nebo vám poradí a řeknou prostě přejte třeba za 6 měsíců, jo, nebo a protože prostě se stává, že startupy třeba můžou změnit svůj záběr, můžou pivotovat z jednoho produktu do něčeho jiného a pak to prostě třeba za těch 6 měsíců může dávat jako mnohem větší smysl k investování, takže jako nedělejte si nic z toho, že investor jako neřekl definitivní ne, protože v podstatě si nechává otevřený vrátka k tomu, aby se k těm diskuzím a jednáním o investici mohl vrátit třeba později. Transakční dokumentace, teď už jsme vlastně v té poslední fázi, kdy už vlastně due diligence byla skončená a už vlastně se uzavírá ta investice, tak ta transakce, ta investice vlastně se skládá buď teda je to formou, když je to formou investice za přímý podíl, tak ta transakční dokumentace se skládá z nějaké investiční smlouvy, takzvaný investment agreement, a pak je tam nějaká smlouva o koupi podílů, takzvaný SPA, pak tam může být nějaká akcionářská nebo podílnická dohoda. No a pak jsou to stanovy. Stanovy vždycky jsou tím vlastně nejvyšším a nejdůležitějším dokumentem, co se týče společnosti. Když je to formou konvertibilní půjčky, možná v krátkosti zmíním, co to je konvertibilní půjčka, to je vlastně forma, kdy se investuje nejprve formou vlastně půjčky, ale od samého začátku vlastně se počítá s tím, že ta půjčka nebude splacená a v nějaký moment se skonvertuje do podílu. Ideálně v dalším investičním kole. Ta konvertibilní půjčka má jako řadu výhod, my ji používáme poměrně často. Ta výhoda spočívá v rychlosti, v jednoduchosti a v tom, že je relativně levnější, co se týče jako nákladu na právníky v porovnání s investicí za podíl.
protože se uzavírá vlastně jenom vlastně jedna nebo dvě smlouvy, je to convertible loan agreement, CLAčko a investment agreement. Plus tam v tom ten investor má ještě nějaký interest, teď mi vypadlo slovo úrok, který vlastně, o který se může ta částka navyšovat, jestli vás můžu doplnit. Je to tak. V podstatě u toho convertiblu s tím investorem vyjednáváte nebo takový jako tři nejdůležitější věci v tom convertiblu jsou jako délka, životnost toho convertiblu, ta je většinou 2 roky. To znamená, že vlastně do těch 2 let by se ta půjčka měla skonvertovat. Pak je důležitý, abyste se shodli na takzvaným valuačním stropě, valuation cap, což je vlastně číslo, což jako není valuace jako současná, ale je to vlastně maximální budoucí valuace, která při který vlastně se ta půjčka jako bude investovat. Jo? Když tam příklad, pokud je ten valuační cap třeba 5 milionů euro a další investiční kolo bude při valuaci 7 milionů euro, tak ten investor se skonvertuje při 5 milionech. No a třetí věc je diskont, který se pohybuje mezi 20 až 30%, a to je vlastně jenom pro případ, že by ta budoucí valuace byla nižší, než je ten valuační strop. Jo? To znamená, pokud je valuační strop 5 milionů a další investiční kolo by bylo 4 miliony, tak ten investor vlastně se bude konvertovat při valuaci 4 miliony minus vlastně těch 20 nebo 30%. Jo? To znamená, ten jeho profit jako virtuální v podstatě bude těch 20-30%. No a vlastně jsou to 4 věci, takže čtvrtá věc je ten úrok, jak jste zmiňoval. Ten úrok funguje tak, že je to standardně mezi 5-10% ročně a ta půjčka vlastně se nesplácí během těch 2 let nebo do doby té konverze vlastně se nesplácí jistina ani ten úrok. Ten úrok vlastně se přičítá k té investované částce. No. Takže jestli to chápu správně, a přemýšlím trochu nahlas teďkon, ono to vlastně má výhody i pro ten startup, protože pokud je ta situace taková, že třeba hledá investora, nemůže najít, tak ten konvertibilní úvěr je za prvý asi rychlejší, za druhý je tam větší šance, že bude udělený. Jo, protože vlastně pro toho investora má několik benefitů, které jste právě vyjmenoval. Jo. A není tam taková náročnost, takže asi nebude až tak vybíravý ten investor v případě toho convertible loanu jako té klasické investice. Přesně tak. Jo, hlavně se to používá vlastně jakoby v těch úplně nejranějších fázích, jako je pre-seed, seed, tak ten convertible se používá velmi často právě z tohohle důvodu, že to je vlastně nejjednodušší a nejrychlejší forma, jak zainvestovat a do budoucna vlastně si zaručit nějaký podíl bez toho, aby investor jako s tím startupistou jako musel diskutovat a vyjednávat jako podmínky vlastně, jaký podmínky bude mít ten preferenční podíl, jo? Protože tohle to v podstatě se odkládá do budoucna a spoléhá se na to, že ty podmínky toho preferenčního podílu vlastně stanoví ten investor potom v tom dalším kole, jo, třeba Series A. A takže já jsem jako velký fanda konvertibilních půjček, protože to dává smysl pro tady ty fáze. Tak. Tady jsem vám jenom připravil takový jako příklad toho vlastně dokumentu, který my používáme v rámci toho našeho investičního procesu, tak vlastně v té fázi screening, což je ta, jo, jak to máme ten graf, tak je to vlastně třetí fáze po quick diagnose, tak vlastně si dáme dohromady takový jako jednoduchý
souhrn toho, co ta firma jako dělá, proč jako bychom měli investovat, jaký jsou tam rizika, jak je definován problém, jak vidíme vlastně, jak vidíme potenciál, tým, business model, produkt a tak dále. Je to, jako snažíme se o to, aby to naše rozhodování bylo co nejobjektivnější. Příkladem toho je tady ten dokument, ale samozřejmě ve finále rozhodnutí o tom, jestli investovat nebo neinvestovat do startupu, je ve finále vždycky subjektivní záležitost, protože prostě neexistují stoprocentně ověřitelná data. Prostě startupy nejsou obchodovaný na burzách a nedá se spoléhat prostě na data, ale spíš se spoléhá na sentiment a potenciál a tým a tak dále. Takhle v rychlosti může vypadat term sheet. V našem případě tady jsem použil naši předposlední investici. Doufám, že tam nejsou žádný tajný data. Ne, vypadá to, že ne. Tady vlastně ten příklad, je to naše předposlední investice, která se týkala společnosti PLOG. A ten term sheet vlastně měl 7 stránek. Jo, ten term sheet určitě byste měli mít podepsán předtím, než začnete s právníky připravovat investiční dokumentaci, investiční smlouvu, protože vám to ušetří spoustu času a nákladů. Je mnohem lepší diskutovat a vyjednávat investiční podmínky v rámci term sheetu, než je potom vyjednávat v rámci investiční smlouvy, která může být poměrně o dost delší, než je ten term sheet. Ten term sheet je v podstatě gentlemanská dohoda, není to právě závazný dokument až na některá ujednání a v podstatě slouží k tomu, aby se potom připravila investiční smlouva. A právníci v podstatě dostanou podepsaný term sheet a jejich úkol není nic jiného, než ten term sheet překlopit, zpracovat do investiční smlouvy. Due diligence vlastně navazuje na fázi term sheetu. Tady jsem si dovolil přidat náš due diligence checklist, který se týká týmu, trhu, business, nějakých prodejních, marketingu, business developmentu, technologie a tak dále. Je to ten checklist máme jakoby standardizovaný, máme vzor toho, ale pro každou tu společnost ho upravujeme. V našem případě ta due diligence, v podstatě to due diligence je vaše vlastní ochrana, protože cokoliv vlastně odkryjete investorovi ve fázi due diligence, tak za to neručíte. Jo, to znamená, když byste jako tvrdili, že třeba že nemáte žádné půjčky, a v rámci due diligence byste uvedli tady tu informaci, tak a potom by se ukázalo po investici, že jsou tam 100 milionový dluhy, tak v podstatě ručíte za, tak jsou tam záruky za tady ty prohlášení vlastně v rámci toho due diligence. A proto je dobrý k tomu due diligence jako to nepodceňovat a spíš prostě odhalit tomu investorovi prostě maximum informací, aby do budoucna prostě nebyly nějaká překvapení, že jsou tam nějací kostlivci, o kterých třeba ten investor nemusel vědět, i kdyby to třeba nebylo vaším záměrem mu o tom nedát vědět.
Takhle vypadá úvodní stránka té konvertibilní půjčky. Já myslím, že naše konvertibilní půjčka, že se pohybujeme okolo nějakých 15-20 stránek. Není to žádná 200 stránková smlouva investiční, ale je to teda už právně závazná dohoda, ale není to nic náročného, co byste museli prostě studovat, abyste museli studovat Harvard kvůli tomu. Tak, jak byste se měli vybírat venture capitalovou firmu? Stejně tak jako VC investoři se vybírají investiční příležitosti, do kterých budou investovat, tak vy byste se měli vybírat své investory. Měli byste se dívat na to, na jejich zkušenosti, na jejich know-how, na jejich kontakty, na jejich reference, na jejich historii a na jejich portfolio. To portfolio určitě je dobrý se podívat více do hloubky, zjistit si, do čeho investovali, vyžádat si, pokud prostě jsou ty diskuze už trochu pokročilejší, tak si třeba vyžádat kontakt na některé zakladatele těch portfolio společností, do kterých ten VC investor investoval, abyste třeba získali nějaké reference, abyste zjistili, jak ten VC investor funguje v různých situacích, v situaci po investici, v situaci, kdy se nic neděje, kdy se řeší další investiční investování nebo fundraisování, kdy se řeší exit, kdy se řeší to, že docházejí peníze a podobně. A díky tomu vlastně získáte skvělé informace a můžete je porovnat s tím, co vám ten investor jako tvrdí na těch schůzkách, protože co si budeme povídat, stejně tak jako startupisti mají sklony k tomu, aby, jak to říct česky, asi mě nic nenapadá, aby bullshitovali, teď se omlouvám za to slovo, tak i VC investoři může se stát, že často jakoby přeceňují svoje, třeba svoji přidanou hodnotu. A nejlepší způsob, jak si to ověřit, jsou právě reference skrze jejich portfolio, jejich investory a tak podobně. Tak máme poslední 2,5 minuty. Zuzano, můžeme když tak to prodloužit, nebo musíme přesně končit za 2 a 20 minut? Z mojho pohledu nemusíme. Keď vy máte na to ještě chvíľočku čas a případně budou na to nějaké dotazy, tak jsme asi do toho. OK, tak jo, tak já jako čas mám, takže jestli chcete, tak můžem klidně prodloužit. O tomhle už jsme se bavili, co vlastně VC investor přináší. Ještě nám zbývá teda ta case study. A tady doufám, že odpovím na ten předchozí nebo ten předposlední dotaz. Case study se týká společnosti Snax, do které jsme investovali v roce 2019. Byla to jedna z našich prvních investic. Investovali jsme 200 000 euro a 110 000 euro společně s námi investoval Martin Rozhoň, který je zároveň jedním z našich investorů. Snax možná znáte, není to úplně technologická firma, ale v podstatě na základě nanotechnologie vyvíjí a prodává spodní prádlo, menstruační spodní prádlo, logicky pro ženy.
a za vlastně velmi krátkou dobu, kdy Snax funguje, tak vlastně z nuly Snax se dostalo na obrat 4 miliony euro, teď už jako dost víc. Ke konci minulého roku Snax použilo přes 40 tisíc žen v České republice, na Slovensku. Takže tady jsem zahrnul Snax, abych vám se snažil vysvětlit, proč vlastně jsme si vybrali Snax jako investici. Bylo to v podstatě díky pěti faktorům. Ten úplně první a nejdůležitější byl, nebo jsou Linda a Tomáš, což jsou dva zakladatelé, kteří prostě i přes jejich jako nízký věk, tak mají celou řadu zkušeností, mají obrovský drive, velké ambice a jsou velmi, velmi schopní tu svoji vizi přetvářet v realitu. Takže Linda s Tomášem nás přesvědčili o tom, že má smysl investovat v tom roce 2019 a že bychom je měli podpořit nějakou menší investicí. A druhý důvod, také velmi důležitý, je, že na trhu existuje problém, který Snax řeší pro určitou skupinu zákaznic. Ten problém je, že jednak se týká ekologie, že menstruační vložky a tampony, já se vždycky trochu červenám, když mluvím o těchto věcech, ale doufám, možná, že mě ani nevidíte, takže možná, že to je lepší, že jsme v online prostředí. Prostě ve zkratce Snax nahrazuje, je to plně funkční alternativa k tamponům a vložkám. A ten užitek, vlastně, který přináší Snax s zákaznicím, tak je obrovský, soudě podle té zpětné vazby. A třetí důvod je velikost vlastně trhu, velikost potenciálu. Jenom v Evropě se bavíme o 5,5 miliardě euro. Celosvětově trh s hygienickými produkty pro ženy je okolo 31 miliard euro. Ten čtvrtý důvod je, že Snax už v tom roce 2019 nás přesvědčili, že mají vlastně náznak product market fitu. To znamená, že pro ten jejich produkt existuje prostě trh, existují zákazníci. To bylo dáno nějakými prvními tržbami, tím jejich nasazením, protože už vlastně oba zakladatelé pracovali pro Snax na plný úvazek a kromě času tak do Snax investovali vlastní peníze. No a poslední věc, která pro nás byla klíčová, tak byl business model, respektive tady to nazýváme jako payment. V případě Snax se jedná o transakční business model, to znamená, není to žádný software as a service, ale je to opravdu o jednotlivých prodaných kusech, to znamená jasně nastavená cenotvorba. Je to teda firma, která má B2C a B2B2C business model a před investicí a nám vlastně dával velký smysl i jejich finanční plán, včetně toho, jak se rozmýšlí o svých nákladech. Máte k tomu nějaké dotazy nebo komentáře? Nikdo nic? Tak pojďme to zkusit shrnout.
To, co já bych si přál, abyste si odnesli z toho dnešního povídání, je, že venture kapitál je jeden vlastně ze základních, z alternativních, můžeme to nazvat jako alternativními způsob financování. Je to určitě odlišné od bankovního financování, funguje jako seznamovací agentura, je důležité pochopit, jak funguje business model venture capitalového fondu. A venture kapitalisti mají vysokou návratnost, vysoké očekávání, co se týče návratnosti investic. Může to být tvrdý biznis, ale zároveň je to zábava. Když bych vám měl dát nějaké knižní tipy, abyste se dozvěděli více o venture kapitálu, jak funguje, tak by to byly například tyto čtyři knihy, anebo tyto čtyři filmy, cokoliv preferujete, jestli jste spíše čtenáři, anebo sledujete rádi Netflix. No a takže dávám ještě prostor pro otázky. Jinak vám moc krát děkuji, že jste vydrželi a děkuji za váš čas a vaši pozornost. Můžeme ještě chvilku zůstat a pobavit se. A případně, když by vás napadlo něco ještě za delší dobu, tak není problém se mi ozvat na tady můj, já tady mám teda osobní e-mail, to je to asi jedno, anebo klidně zavolat, poslat SMSku, nebo přes WhatsApp, funguje přes WhatsApp, anebo na LinkedInu si mě přidejte, tam přiznám si, že na zprávy na LinkedInu moc nereaguji. Nejvíc funguje na e-mailu a na telefonu. Tak doufám, že to bylo alespoň trochu pro vás přínosem. Určitě to byl super zajímavý vhled do toho, jak ty venture kapitálové firmy operují, na základě čeho se rozhodují, vlastně, co jsou ta hlavní tvrdá data, jak jste to možná řekl, nebo jsem to teď vymyslel. Děkujeme. Tak to jsem rád. Já taky děkuju, bylo to skvělý, takový průřez, super. A chtěl bych se ptat, kde vlastně hledat venture investora? My jsme prošli k Istinapem, Up21, Czech Investem. Mm-hmm. Kam cílit? Byli jsme vlastně v Startup World Cup Summit mezi desítkou, ale vlastně nikdo z těch investorů úplně nebyl asi ten pravý jako pro nás na to zacílení. Jasně. Je tak nějaká vlastně jako cesta, jak správně hledat třeba skupinu, která je ochotná jít do hiringu, je ochotná jít do nějakých mobilních aplikací v Čechách? Jasně. A nebo jít rovnou do zahraničí třeba, co byste doporučil? No, zase záleží, jakoby v jaký fázi jste. Do toho zahraničí podle mě má smysl jít, až když jako jste v nějaký jako pokročilejší fázi a máte třeba už nějakýho investora jako na palubě a máte už nějaký jakoby reální čísla, co se týče prodejů a zákazníků, protože je jakoby větší šance, že přesvědčíte jenom z vizí jako lokálního investora než toho zahraničního. Jo. Pokud teď samozřejmě záleží, jako jestli třeba v tom zahraničí jste jako nepracoval nebo nestudoval a jestli tam máte jakoby vybudovaný nějaký jakoby network kontaktu, jo, protože vždycky je to strašně moc o tom networkingu, o tom, kolik vlastně lidí znám a tak dále. Takže to je k tomu zahraničí. Co se týče těch českých investorů, tak tam bych doporučil prostě jako dlouhodobě na to myslet a tvořit si prostě nějaký seznam, nějaký CRM-ko, to můžeme nazvat, investorů. A ti investoři prostě se objevují a zase mizí na tom trhu. Jako já myslím, že v dnešní době už těch investorů v Česku je poměrně dost, ale samozřejmě jsou mezi nimi jako velký rozdíly.
Takže potom, když vlastně máte ten seznam investorů, tak je taky dobrý si ho nějakým způsobem jakoby ty investory okvalifikovat, rozdělit si je do nějakých kategorií, jako tím myslím třeba ty nejvíc jako preferovaný, pak jako středně preferovaný a třeba nejmín preferovaný a začít oslovovat vlastně ty nejmín preferovaný investory, protože vám třeba pomůžou v tom, abyste se připravili na jednání s těma jako nejpreferovanějšíma. To je další věc. O těch investorech se prostě dozvíte skrze jako vaší síť kontaktů, jo? Takže prostě je důležité se ptát, zjišťovat prostě, kdo kam investoval. Určitě je dobrý sledovat nějaký, že jo, skupiny na Facebooku startupový, číst prostě CheckCrunch, Forbes, kde se často prostě píše o tom, kdo z investorů investoval do nějakých startupů, a vždycky prostě, když vidím takovouhle zprávu, tak si jakoby poznamenat, že někdo někam investoval, a pak když přijde ten správný čas, tak ho oslovit. Jestli máte zájem, tak mi klidně pošlete na e-mail zprávu a já vám můžu obratem poslat nějaký Excel, nějaký seznam investorů, který třeba já si vedu jakoby v evidenci, a který třeba se tam najde někdo, kdo vás třeba ještě nenapad. Jo? Super, děkuju moc. No, to platí samozřejmě i pro ostatní, když byste chtěli, tak můžu zaslat. Já jsem viděla, že ještě Jaromír se tu možno nadýchoval, tak nevím, že jsem nestihl dostat k slovu, takže prosím. Já bych chtěl taky poděkovat a mám jednu otázku. My jsme ve fázi, kdy přemýšlíme, jestli vlastně investora vůbec potřebujeme. Dokázal byste nám v tomhle pomoct, nebo existují nějaké ukazatele, které v tom rozhodování pomůžou? My to tak nějak jako všichni cítíme, že to dává smysl, ale nějaké tvrdé ukazatele by pomohly. Mm-hmm. No, tam jako ono je to individuální, jo? Tam jako hodně záleží prostě na těch vašich ambicích, jo? Čeho vlastně chcete dosáhnout, jaký velikosti. A jak rychle, to je taky důležitý, jak rychle se vlastně chcete dostat k těm vašim cílům. A ta rychlost vlastně souvisí i s tím, v jak silným konkurenčním prostředí se pohybujete. Pokud je tady nějaká příležitost na trhu a vy jste tam jako nový, jako jeden prostě z mála hráčů nebo jako jediný, tak třeba může existovat nějaký rok nebo dva, možná tři, kdy nebudete jakoby zažívat nějakou jakoby silnou konkurenci, ale čím víc se vám bude dařit, čím víc to vaše okolí nebo prostě bude jakoby jasnější, že ten váš trh jakoby je zajímavý, tím víc prostě se do něj bude investovat a bude se investovat třeba do jiných firm. Takže to riziko vlastně jakoby spočívá v tom, že když vy nevezmete investici, tak třeba neporostete tak rychle a vezme ji někdo jiný a ten konkurent vás jako předběhne. Jo? Takže ono jako tvrdý data úplně si myslím, že k tomu jako nejsou, nebo že se strašně těžko jako hledají. Hrozně jako záleží na pocitu a na vašich ambicích vlastně čeho chcete dosáhnout, no. A na vašich možnostech, jo, protože zase jestli prostě máte produkt, který třeba není, já nevím, nějak jako úplně unikátní, tak třeba pro ty investory to nemusí být tak zajímavý, jo. Takže to bych potom, když tak můžeme klidně to zkonzultovat, dáme, klidně si na to můžeme zavolat, můžete mi říct, čím konkrétně se zabýváte, a já vám poradím. Dobře, děkuji moc.
Tak možno posledná možnosť ešte na nejaký dotaz. V prípade, že už nejaké ďalšie nebudú, tak asi by sme to potom postupne ukončili, alebo teda predpokladám, že ešte bude možnosť, keby vás napadol nejaký samozrejme dotaz až po nejakom čase, tak kľudne sa môžete ozvať k nám na Czech Invest, alebo teda rovno Jardovi a určite sa pokúsime nejako vyriešiť váš dotaz. Tak, tak. Dobre, tak asi už žiadne dotazy momentálne nie sú, takže ja ešte raz ďakujem teda všetkým, ktorí si našli čas na dnešný workshop. Jardo, ešte raz aj vám. Ďakujeme za vaše know-how a predávanie našim startupom a prajem pekné zvyšok dňa. Super, díky moc. Mějte se, ať se daří. Mějte se krásne. Ďakujeme. Ďakujem. Mějte se krásne, na shledanou.